Takže dobrý den. Před časem jsem natočil videoprezentaci s názvem Církev výsměch Bohu. Byla to taková půlhodinová prezentace na téma asi toho nejhoršího, čeho se církev dopouští v rozporu s Božím slovem. To video mělo docela ohlas, jak pozitivní, tak negativní. A ta hlavní negativní odezva spočívala v tématu Boží trojice. Je to nebiblická záležitost, která je bohužel ve valné většině církve rozvinutá. Předkládá se jako samozřejmost, přestože není problém dokázat, že je nebiblická. Rád bych toto téma trošku ještě rozvinul jiným směrem. Ukázal na to, co se děje s Božím slovem, jak bylo upravováno, aby nahrávalo příznivcům té nauky o Boží trojici, o trojediném Bohu. Boží trojice není nová věc. Mnohá pohanská náboženství mají nebo uctívají nějakou trojici bohu, nějaký triády. To skutečně není priorita nebo nová věc v křesťanství. Naopak, tyhle ty pohanské kulty byly naroubované do křesťanství. Křesťanství to rozvinulo ještě do daleko horší podoby, než co měly ty pohanské náboženství. Když se podíváte na ty obrazy, je to něco strašného. A to ani nebudu mluvit o tom, co řekl Bůh jasně, nespodobníte si Boha ničím. Boží trojice a trojediný Bůh. Tento podivný nápad se objevil někdy koncem 2. začátkem 3. století našeho letopočtu. Jeho autorem, nebo alespoň nejznámější postavou, byl Tertulián, nebo přesněji Quintus Septimius Florens Tertulianus. Byl to syn jednoho pohanského římského velitele a na konci 2. století se stal křesťanem. Byl velice zapálným křesťanem, velice aktivním křesťanem a podle Wikipedie vymyslel celkem 982 latinských mimo biblických novotvarů, lépe řečeno nebiblických novotvarů, které jsou ve velké míře součástí názvosloví používaného církvi v současnosti. V jeho spisu Adversus Praxean, znamená proti Praxeovi, bylo zřejmě poprvé použit termín Trinitas, latinsky trojice. V tomto spisu útočí na Praxea, který správně jako Boha označuje pouze osobu Otce. No, co se dělo dál, co následovalo? Dál už to šlo z církví jenom z kopce dolů. Následoval první nikajský koncil, nebo nicejský, v roce 325 našeho letopočtu. A to byl koncil, na který si císař Konstantin sezval velké množství biskupů z východu, protože tam to byli přívrženci toho trojičního učení. A svorně tam v rozporu s Biblií prosazovali, že logos, to je slovo, syn, pán Ježíš, není v žádném ohledu podřízen otci, ale že je s ním soupodstatný. Několik biskupů, kteří si dovolili s tím nesouhlasit, tak bylo z církevního společenství vyloučeno a posláno do vyhnanství. Jako nejznámějším odpůrce byl tehdy Arián. Císař Konstantin pak z této, dalo by se říct, upravené verze křesťanství udělal vlastně státní náboženství. Každý další koncil působil stále větší odklon od písma a přitvrzoval v otázce rovnocennosti Boha Otce a Božího Syna. Později i v otázce rovnocennosti s Duchem Svatým.
No a jako by toho nebylo málo, tak mnozí opisovači svědků nové smlouvy, nebo chcete nového zákona, se rozhodli podpořit tohleto nebiblické učení o trojici falešnými vsuvkami textů, které měly za úkol nějakým způsobem jakoby na tu trojici ukazovat. Já bych rozhodně nechtěl nikoho z vás připravit o víru kvůli těmto informacím, ale jsem přesvědčený o tom, že je potřebný o tom skutečném stavu vědět. Máme k dispozici tisíce svitků nového zákona a v některých se a jsou mezi nimi rozdíly. A v některých, některé z nich jsou doplněné toho, říkám tomu, trojiční vsuvky. A vypsal jsem tady 40 veršů, kterých se to týká, který se většinou do současné podoby v Biblii nemáme. Protože existuje něco jako textová kritika, která to vyřadila. Některé další verše, které by mohly ukazovat na něco podobného tradiční nauce, ale v Bibli v současné podobě nové smlouvy zůstaly. A je tomu tak pravděpodobně proto, že ty upravené texty se vyskytovaly ve velkém počtu těch svitků. Není ve skutečnosti až takový problém takový verše odhalit, poznat. Máme tři takové hlavní zdroje řeckého textu nové smlouvy. Toho je Textus Receptus, neboli přijatý text, jeho dvě varianty. Pak byzantský většinový text a konečně alexandrijské texty, což představuje Sinajský a Vatikánský kodex. Ty zmanipulované verše se obvykle nacházejí pouze v některých z těch zmiňovaných řeckých zdrojů nové smlouvy. Když vlastně zmínil jsem tady tu textovou kritiku, jedná se o text společné biblické společnosti UBS, United Bible Society a Nestle Aland, zejména to je nejznámější výsledek textové kritiky a text, který se dnes překládá. A když si pořídíte tyto texty, včetně těch komentářů, poznámek, tak většinu z těch veršů, z těch 40, kterých jsem vám zmínil, v těch poznámkách najdete. A potvrzení toho, že skutečně to tam bylo dodané nadbytečně a dodatečně. Tady se můžeme podívat třeba na 1. Janův list, 5. kapitola, 7. až 8. verš. Tři jsou, kteří vydávají svědectví, duch, voda a krev, a ti tři jsou za jedno. Ale v textu receptu je trojiční vsuvka, která tam zůstala, další text. Nebo tři jsou, kteří svědectví dávají na nebi, Otec, Slovo a Duch Svatý. A ti tři jedno jsou. A tři jsou, kteří svědectví dávají na zemi, duch a voda a krev. A ti tři jedno jsou. Tady vidíte, že ta trojiční vsuvka v tomhletom případě v textu receptu zůstala. Opačná situace je například u verše Jan 1.18. Tady je to naopak pouze v těch alexandrijských zdrojích, v Sinajském a Vatikánském kodexu. Nenajde to ani v byzantských textech, ani v textu receptu. A Jan 1.18 v překladu českého studijního překladu: Boha nikdo nikdy neviděl. Jedinečný Bůh, který je v lůnu Otcově, ten nám o něm pověděl. Jednak je to nesmysl a jednak ve všech ostatních zdrojích je místo Boha syn. Jedinečný syn, který je v lůnu Otcově, ten nám o něm pověděl. To už dává smysl. Jo, můžete tam vidět na tom tu snahu za každou cenu tam nějakou jako odkaz na trojici přidat do té Bible. Velkým zklamáním pro mě jsou špatně přeložená místa písmu,
když je to překládaný jako ve prospěch tradiční nauky. Takovým jedním příkladem je Filipským 2.6-7. Zase překlad českého studijního překladu. Ačkoliv byl ve způsobu božím, nelpěl na tom, že je roven Bohu, nýbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob otroka a stal se podobným lidem. Jenže správný překlad toho zvýrazněného místa, nelpěl na tom, že je roven Bohu, je nepokládal za svou vytouženou kořist být roven Bohu. Vidíte, to je něco naprosto jiného a je to vlastně přesný opak toho. Se podívám na ten řecký text, který je chochodem ve všech zdrojích stejný. Uch harpagmon hegesato to einai isatheo. To einai isatheo znamená být roven Bohu. Ne, že je roven Bohu. Uch je záporka, hegesato je pokládal, že nepokládal, a harpagmon je loupež, krádež, vytoužená kořist. Ano, Boží syn, Pán Ježíš, přestože byl ve způsobu božím, tam není více rozebíráno, co to znamená, každopádně duchovní bytost, plná moci, nelpěl na tom, že je roven Bohu, ale nepokládal za svou vytouženou kořist být roven Bohu. Nestálo to. Nejenže nebyl roven Bohu, ale ani o to nestál. Nýbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob otroka a stal se podobným lidem. Tenhle ten verš je o tom, že Pán Ježíš má charakter úplně opačný než Satan, který se chtěl měřit s Bohem. Přestože pouhá stvořená bytost, chtěl se měřit s Bohem, chtěl být roven Bohu. Takže tady vidíte, že verš, který je důkazem proti trojici, je přeložen tak, že by měl naopak trojiční nauku podporovat. Smutný, smutný příběh. A smutný příběh je i v otázce vlastně autorů slovníků. Totiž v Součkově a i v Tichého řecko-českém slovníku najdete takovou koninu, že ta vytoužená kořist je něco, co člověk jak může mít, že to nemusí být jenom to, co někdo nemá, ale že to může být i něco, co má. Tím chtěli říct, že Pán Ježíš mohl být roven Bohu, ale netoužil potom jako po své vytoužené kořisti. Tenhle ten názor prostě neobstojí jednak. Prostě když něco chci, něco nemám, je to, chci to ukrásit, chci to udělat, aby to bylo prostě loupeží získat něco, co nemám. Nemá cenu loupit něco, co mám. Nicméně je to popis, který se nenachází a vysvětlení, který se nenachází v žádném zahraničním slovníku. Přečetl jsem spoustu slovníků, není to ani v anglických, ani jiných zahraničních slovníkách. Je to česká specialita, ten výrok. Když se podíváte do Prachova slovníku, no, žádnou takovouhle věc tam nenajdete. A pojďme se podívat ještě na úplný konec Matoušova evangelia. Matouš 28, 18 až 20, český studijní překlad. Ježíš přistoupil a promluvil k ním. Byla mi dána veškerá pravomoc na nebi i na zemi. Jděte tedy a čiňte učedníky ze všech národů, křtěte je ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. Amen. Tohle není chyba překladatelů. Tento text se nachází ve všech zdrojích, které máme k dispozici. Ve všech podstatných zdrojích se nachází tento text. Je to přeloženo správně. A jak je možný, že nikdo z těch učedníků Ježíšova slova neposlechnul? V celé nově smlouvě se můžeme dál dočíst, že lidé byli křtěni
nebo ponořování ve jménu nebo ve jméno Pána Ježíše. Nikdy ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Nikdy. Je to prostý. Jedná se tady zase o dodatečnou trojiční vsuvku. Máte k dispozici dnes množství biblických programů, které umožňují jednoduše zjistit, jaká je pravda. Programy jako je My Bible, Davar nebo moje studijní online Bible umožňují online zjistit význam každého slova, včetně jeho morfologie, to znamená, o jaký typ se slova se jedná, v jakém je pádě rodu, času, osobě. Veškeré informace máte dostupný, můžete si je dohledat. A zjistíte, že vám říkám pravdu. A až zjistíte, že téma trojjediného Boha a Boží trojice je skutečně nebiblické, protibiblické, udělejte s tím něco. Nenechávejte si to pro sebe, něco s tím udělejte. Takže loučím se s vámi a doufám, že příště se uvidíme v lepších časech u nějakého veselějšího tématu.